Dámy a pánové, přeju vám všem krásnou sobotu. Dneska máme ani nevím kolikátýho, 27.1. Pojďme se společně pojat na Reset Shopu. Někdy zanecháte odběr, jestli vás vždycky ráno zajímá co nového v shopu. Říkám to stále dokola, ale vždycky takhle ráno tady vychází shop. Díky za to, díky za like a pojďme na to. Bude nový skin, bude něco nového, bude něco vzácného zpátky, pojďme to projít. Birch skin je zpátky s full LEGO verzí, máme k tomu i pickaxe, máme tady skin, který byl včera, máme pickaxe, emote, copyright, není to špatný emote, doporučuju. Máme tady zpátky Renegade bundle, kdybyste si chtěli koupit celý bundle, tak když tak celý stojí 2000 V-Bucksů, což není špatná cena, tady ty věci byly mimochodem free, když jste plnili challenge před rokem a půl. Skin za 1500, pickaxe za 500, glider za 800 a to je všechno v rep, je v bundlu. What? To Family Guy. Takže zašifrovaná spolupráce teda byl Family... Ježiš, to je nový normálně troll skin. Tohle se mi líbí, že když jsou zašifrovaný soubory a nevíme přesně, co to je a nevíme, kdy to dropnou. Což je super jako celkem překvápko. A sobota. Zajímavý, tenhle skin Hana je zpátky. Glider. Pickaxe. What? To kuře, myslím, že byl líknutý z té televize v chapter 2 season 5. No way, ukáž emote. Takže trhač není zašifrovaný a trhač přijde až 6.2. ve velkém updateu, kde dostaneme i ten mini pass. OK, celý bundle stojí 2000, skin stojí 1500, epický skin, s pickaxem, s baťohem, pickaxe je takovýhle, šťavnaté kuřátka, nebo co nejsou stejnka, teď ani nevím, no to je fuk, prostě pickaxe, emote za 500. Ale bereme celý bundle, jako je to, není to tryhard skin, je to prostě takový troll, ježiš, to je strašně velký. Proč neudělali na takovýhle styl Petra Griffina? Fortnite, ale hustý, že dali dneska novou spolupráci. Takže tak, auta jsou stejný, jam tracky jsou stejný, víkend ještě nějakých 29 dní nebo kolik to vychází. A jo, to je teda dnešní shop, nic zajímavého asi nevrátili. Máme teda novej skin, díky když ho budete ještě kupovat na supporte creator code PAJUŠ4 nebo třeba emote nebo cokoliv jiného ze shopu. Zanechte ten odběr, uvidíme se zítra u dalšího shopu. A ještě mimochodem dneska vyjde bonusové ve 12 video. Užijte si ho, užijte si víkend. Zatím ahoj.